Dámy a pánové, rok 2020 se chýlí ke konci. Byl to zvláštní rok, asi na něj budeme všichni dlouho vzpomínat. A ty zážitky, které máme ve svých myslích, nám určitě jen tak z těch hlav neodejdou. Ale ke konci roku samozřejmě patří bilancování a patří také vánoční svátky, takže já chci zaprvé poděkovat. Chci poděkovat všem příslušníkům integrovaného záchranného systému, všem zaměstnancům ministerstva vnitra, ale ve finále všem občanům České republiky za to, jak jsme tím těžkým rokem prošli. Samozřejmě nic není u konce, ale zatím jsme tu situaci zvládli. A chci vám tedy popřát i příjemné prožití vánočních svátků. Ti, kteří budou moci, tak věřím, že si aspoň trošku odpočinou, setkají se se svými blízkými a věřím, že načerpají trochu energie do toho roku příštího, který, věřím, snad už bude lepší. Takže veselé Vánoce, šťastný nový rok a držme při sobě. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Vyslechněme slova svatého evangelia podle Lukáše. V onen čas řekl Ježíš svým učedníkům: vám, kteří mě slyšíte, pravím, jak chcete, aby lidé jednali s vámi, tak jednejte vy s nimi. Jestliže milujete jen ty, kdo vás milují, můžete za to očekávat Boží uznání? Vždyť i hříšníci milují ty, kdo je milují. Činíte-li dobře těm, kteří dobře činí vám, můžete za to očekávat Boží uznání? Vždyť totéž činí i hříšníci. Buďte milosrdní, jakoli je milosrdný váš Otec. Slyšeli jsme slovo Boží. Je advent, doba rozjímání, sklidnění mysli a pohledu zpět do času, který jsme za tento rok prožili. A hodnocení toho, co jsme udělali dobře, co jsme udělali špatně, a také toho, co dobrého jsme neudělali, ačkoliv udělat měli. A abychom promysleli strategii optimalizace našeho nastavení pro rok příští, tak je alespoň adventní doba zamýšlena. Abychom ty přicházející vánoční svátky prožili opravdu radostně a v klidu. No, je to trochu, nebo spíše trochu dost utopie v našich profesích a v tomto prazvláštním čase. Existuje jedno přísloví, či lidová poučka: co sám nerad, nečin jinému. Ve skutečnosti je to přísloví ze Starého zákona, z knihy Tobiáš. Stejné řekl i Konfucius, či kdysi stoici. Nový zákon, tedy jakési programové prohlášení základu naší kultury, jde o velký krok dál. Zde náš nejvyšší velitel říká: jak chceš, aby se lidé chovali k tobě,
chovej se i ty k ním. Je to na první pohled podobné, ale ne stejné. Starý zákon říká, neubližuj. Bylo by to dobré a svět by byl lepší, kdyby se tak všichni lidé chovali. Ale nový zákon říká mnohem víc. Říká, pomáhej druhým. A pomáhat druhým je základem práce všech bezpečnostních sborů. To je to, co děláme. Každý den, každou noc, v čase služby i v čase odpočinku. Policisté, hasiči i záchranáři jsou stále připraveni jít do akce a pomáhat druhým. Zachraňovat životy, zdraví i majetek. A cena za to může být, a také v mnoha případech je, velmi vysoká. Naše profese vyžadují velkou odpovědnost a moudrost. A často zanechávají hluboká zranění na duši po celý život. Riskovat svůj život pro někoho, kdo je v ohrožení, vyžaduje i velkou, dospělou odvahu. A především velkou, největší lásku k lidem. I když si to v běhu služby neuvědomujeme. Na tento fakt bychom měli v této předvánoční době myslet a připomínat si jej po celý další rok, protože v tom je smysl naší služby. A pouze tak bude naše služba dávat smysl nám samotným, našim blízkým i lidem, kterým sloužíme. Prosím, milí kolegové a kolegyně, vzpomeňme nyní také na ty, kdo padli ve službě a kteří po sobě zanechali prázdné místo ve svých rodinách i v našich týmech. Modleme se. Všemohoucí Bože, ty jsi pánem nad životem i smrtí. Stojíme zde proto před tebou a prosíme. Přijmi do své náruče všechny naše kolegy a kolegyně, kteří zahynuli při plnění služebních povinností a potěš jejich blízké v jejich smutku. Otevři své království spravedlnosti a pokoje všem nevinným obětem lidské zloby, zločinu a neštěstí. Odpočinutí věčné dej jim, Pane, a světlo věčné a tím svítí, ať odpočívají v pokoji. Amen.
Thank you.
Přijměte, prosím, požehnání do nového roku. Pán s vámi. Bůh, pramen veškerého požehnání, ať vám dá svou milost, chrání vás po celý rok a ať vám žehná. Amen. Ať střeží neporušenost vaší víry ve vaše poslání, trpělivost naděje a velkodušnost lásky, abyste vytrvali až do konce. Amen. Ať vždycky vyslyší vaše prosby, dá vašim dnům svůj řád a mír a vede vás po cestě spásy. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.